začneme teda první slokou, jo? Pouštím to od stejného místa a pojďme na to. A zkus do toho dát trošičku víc energie, jo? I když to říká, že i když je to takové dojemné, tak potřebujeme, ať z toho jde jako slyšet, že prostě to zpíváš s radostí, jo? Pojďme na to. Jsi moje kámoška, já chci ti říct, už to v hlavě nosím vážně dlouho. Občas se objeví nějaká hádka, my však víme, že to vše společně zvládneme. Spolu! Yes, mega. A ještě dva, prosím. Jasně. Naše smysl se tát, společně si hrát, strašit se a bát, pak se tomu smát, kluky pomlouvat, za sebe se rvát, si víc, než jsem si kdy mohla přát. Jsi moje kámoška, já chci ti říct, už to. To vůbec nevadí, ale tu kámošku už přeskočíme, tu už nepotřebuju znovu a navážeme na to, jo? Už takhle vynosíme. Jo. Tak jo, jdeme na to? Ta písnička se mi mega líbí a doufám, že se i vám bude líbit. Mně se mega líbí a je úžasná. Všechno tady teď šéfuju já, mám tady i